Dobré odpoledne, vítáme všechny fanoušky Slavie a také další příznivce dobrého fotbalu. Budeme se dívat na 284. slavné derby Slavia Sparta a věřme, že pro Slavii bude úspěšné. Já se jmenuji Miroslav Jirkal, loňskou sezónu jsem dělal asistenta trenérovi Beránkovi, znám kabinu, hráče, tým, takže bude to relevantní Já ode se mě. jmenuji František Ringo Čech a slavista jsem 72 let. Ano, Františku, z tebe emoce jenom stříkají. Já věřím, že se podělíš o emoce s fandama a myslím, že to bude dramatické utkání emocema přímo nabité. Přesně tak, tak jak má derby být, no. Mám trošku obavy, Mirku. Za rok bych byl větší, po roce bych byl větší optimista, ale blízká se na lepší časy, ale ještě dneska by se zablízkat nemuselo, i když to je jenom. Co myslíš? Já s tebou souhlasím, protože všichni věříme, že samozřejmě v zády s bohatým investorem ten tým ještě vylepšíme, ale i tak ten tým z hlediska kabiny je velice konsolidovaný, má bojovnost, kohezi. Podívej se. To je důležité v dnešní zápase. Ty drezy, znáš krásnější drezy, než to je přece estetický vrchol. Nemůže být. A ty malí chlapečkové, jaký z nich vyrostou skvělí lidi, podívej. Nádhera a ty kluci si to určitě uvědomují. Vypadají soustředěně. Já jsem přesvědčen, že prodají všechno, co je v jejich silách a že Slavie dneska samozřejmě hraje proti soupeři, který je na čele tabulky. Ale to vůbec nevadí, naopak máme šanci proti němu, když vyhrajeme, jsme jenom 3 body od něj. Neprodáme svoji kůži Laci. Radek Bejbl, bože, škoda, že nemůže hrát. Ten chlap má 3 plíce. Pamatuješ? Pamatuju, defenzivní záložník, který obíral a ten kotel. Soupeře. Co pak bude teď? Vidíme vyprodaný stadion v Edenu, nádherná atmosféra, co si víc přát. Hele, rozhodčí, počkej, oni nám je zaberou. Kluci, rozhodčí. No, co pak budeme odměňovat? Pane bože, tam je 6 rozhodčí. Ale samozřejmě se hraje česká státní hymna, derby má svoji bohatou historii, je to svátek fotbalu. No a teď. Kluci, vlítněte na ně. Františku, na mě. Tvoje prognóza do úvodu zápasu. 6-0 pro Slavii, jako vždycky. Já už jsem to několikrát řekl. Musíš tomu věřit, Mirku. Musíš tomu věřit. No, kdo to je? Tady máme sestavu Sparty Praha v brance Bičík, 4 obránci, Frýdek, Holek, Kosta, Hybš, záloha Dočkal, Jiráček, Hušbauer, Matějovský, Krejčí a v útoku Lafata. Je to Frýdek starýho Frýdka syn? Je to mladý Frýdek, taky to neměl jednoduché. No, to je. A naše slavistická sestava v brance Martin Berkovec, prava Honza Mikula, Simon Deli, Martin Landka, Tomáš Jablonský, Levan Keňa, Jarda Zvrhal, Tomáš Souček, Štohanzl a vepředu Radek Wolter a Milan Škoda. Samozřejmě sázíme na osu, která je Latka, Zmrhal, Škoda. Chybí ti tam někdo z lavičky, dal bys tam, jakou bys udělal? Vy, kluci, my vás známe, my víme, co se v těch vašich Makovicích honí. Samozřejmě bude ohromně důležitý
Franto, To je nádhera. rozhodcovská trojice. Bude rozhodcovská trojice ohromně důležitá. Uhlí ne. No, Uhlí nejde o moc. No, a kde sedí ten náš Číňan? Je tam, co myslíš? Je tady určitě, já mám zprávy, že delegace bohatého investora je tady přítomná a myslím, že to atmosféra a vůbec doufejme i výkony hráčů je tak podchytí, že nebudou chybět ani na dalším žádném zápase. Jen si poskakuj, hochu, a tleskej si předem. Ale jsem přesvědčen, že to odhodlání slavistických hráčů je obrovské. Znám to z té kabiny, byl jsem u 2 derby minulých a ta motivace, o tom nemusíme mluvit. Ten úvod si myslím, že bude patřit nám. Já si myslím, že i celý zápas, no. Dobře, že neslyšíme, co říká Kohák, vedle bychom se naštvali. Takže řve a vykřikuje. Ne, už úvod bude ohromně důležitý. Jak budeme vepředu, jak budeme ohrožovat bránu. Ale Hlavně se nesmíme nechat uzamknout a být aktivní. to je ono. Tohle je hráč, to je nádhera. Chtěl bych ho vidět na hrotu útoku, ne v obraně. Ale těch soubojů vidíme ještě víc. Simon Daly s Lafatou, ale myslím si, že pro Simona je to první derby, samozřejmě, ale už je natolik zkušený a dobrý, že... To je vyprodáno, tohle říkali. Jo, vlastně, oni zmenšovali kapacitu stadionu, nevím proč. Pryč s tím. To už bylo, no. Přesně tak, důležitý bude souboj ve středu hřiště. Teď ho sváděli Tomáš Souček, předtím Honza Mikula, Radek Wolter nyní, velmi úspěšný v souboji. Ty svou podal míč, ty sportovče, no, to vidíte. Ano, znovu jsme vyhráli 2 souboje. A do vápna, jděte kluci do vápna. Je tam Milan Škoda, který čeká centr. Důležitý bude tam dostat balón do vápna. No, už to tam házej. Ano. Vystřel. To je Levan. Škoda, že to měl na pravou. Škoda, že udělal kličku doprava. Kdyby to bylo na levou, byla by to určitě střela, je levák. Hrajte, kluci. Nádherný balón. Boj! Opět Levan. Ale to je ono, takhle do nich, přesně. No musíme vydržet, tak. Bohužel Levan Kenia byl v offsideu, Milan Škoda ne, ale šlo to na Levana. Objektivně musíme říct, že v offsideu byl, ale ten úvod... Já myslím, že v offsideu nebyl. Já myslím, že my slávisti nebejváme v offsideu, Mirku. Co to povídáš? No, podívej se, to je hnus. Na tyhle balony si musíme dát pozor, aby nebyl volný hráč. Pryč s tím, hned kluci. Už máme obranu srovnanou, což je dobrý znamení. Máme to srovnaný. Z tohohle... Necouvejte, kluci, vyražte na ně, pressing, jako v Anglii. Tak, přesně tak, srovnaná obrana. Sparta vlastně neměla šanci to dát do hráče, protože všichni byli obsazeni. Ta taktika je jasná, podle prvních minut v obraně zblížit soupeře tak, aby nedostal čistý balón a velmi jednoduše přejít do útoku a využít jak Levana Keniu, který umí vytáhnout balóny, tak hlavně Milana Škodu na hrotu. A prásk do toho. Ano, to je cesta. Průnikovka do zálohy, potom do útoku. Škoda, že Honza Štohanzl prohrál souboj.
Kluci, sražte ho, sejmi ho. Ale jsme tam ve 4, jsme tam dobře, už jsme v pozicích. Už jsme perfektně v pozicích. Honza Mikula navíc. Udržel pozici, ustál to a eliminoval Krejčího. Myslím si, že převahu budeme mít ve standardních situacích, že bychom tyhle standardky měli uhlídat. Pouze Costa a Lafata nám můžou uškodit, ty by jsme měli vzít na těsno. A roh nakrátko. Ne. Víš, že jsem nikdy neviděl, že by z rohu nakrátko něco bylo? Dobrý. Milan Škoda, co by obránce, odhlavičkoval. A nádherný, může být nádherný přechod do útoku, ano. Honza Štohanzl. Přečíslení, to by mohla být šance. Škoda, že byl se točej zády. Pozor na ně. Ale opět naši kluci jdou do obrany v 6 hráčích. Opět máme obranu srovnanou. Co simuluješ ty? Ty to nic nebylo. Vstávej, bambulo. Kdo se to tam válí? Tam došlo ke kontaktu, kdy... Teď tohle byl u mě faul. To je faul. Ne tam to. Kdy Tomáš Jablonský byl v kontaktu s Lafatou, který přebíral balón. Lafato, ano. Tohle na nás neplatí, hochu. To na nás neskoušej. Ale myslím si, že to bylo čistý. Jasný. Tam to byl bok na bok. Ano. Čistý. Možnej čistý souboj. Tak. A Latko, a to, že to bouchlo do ruky, to už vyplývalo ze souboje, to samozřejmě Tomáš Jablonský nechtěl. To byla ruka, která by se pískat neměla. Tak co říkáš tomu úvodu, Franto? No tak zatím jsem spokojený, to je Kveuke, tam je to Kveuke? To je Costa, Kveuke. Rozehrávka holka, ale špatná, protože tam byl pressing. To je ono. Zase šance. Byl otočený. Musí být otočený k bráně a ne zády. Ale Sparta nechala Milana Škodu otočit. Když ho nechá otočit, to byla veliká šance, jenom Milan to mohl trefit, bohužel nastřelil Kostu. Ne, hezká akce, hezká. No. Ale útoky jsou rychlí, mají šmrnc a myslím si, že to stečení branky je každý útok. To jsou krásní lidi, podívej! Ten kotel náš, to nám všichni závidějí. Levan umí excelentně kopat standardní situace. No! Ano! Pomalej, Latko. To byla dohrávaná situace po standardní situace. Tam byl podle mě jenom malý offside. Ale nebyl. Podle mě nebyl, tam byli 2 hráči ostatní v offsideu a Latka v offsideu nebyl. To ať si mi říká, co chce, kdo chce, offside to nebyl. Přesně, Milan se uvolnil. No. Jestli to byla ruka, byla u těla, si myslím. U těla nebyla, ale byla to spartanská ruka, ta se nepíská, Jirku. To přece víš. Může být, ale doufejme, že rozhodčí to nebude vidět ani na druhé straně. Já jsem zvědavý, kdy rozhodčí vystrčí lůžky. Minule doma jsme měli štěstí na rozhodčího. Nevzpomínáš si, kdo to byl? Když jsme hráli doma ligu. Měli dobrý rozhodčí. Překvapilo mě to. Tak já si myslím, že... Hoši zlatý. Kluci zlatý, to je láska ke klubu, Mirku, to je odanost. A co jich je, nikdo nemá na naše slavistický rytíře. Nikdo. To pozbuzování a ten dav za bránou. Pozor na to, standardka soupeře, tam se dostal Jiráček k hlavičce. Musíme si pozor dávat a hlavně na dohrávané situace, protože tam už můžou být volní hráči Sparty.
ale máme výškovou převahu a tu bychom měli uplatnit v těchto situacích. Matějovský, ale výborně napracoval Martin Latka. Blížil soupeře. Hulváte! Honza Štohanzl Sundán, to byl takzvaný strom, kdy se mu tam postaví hráč do směru v pohybu, pořádku odpískáno. A zatím na mě naši hráči působí velice dobře. Kdyby tam to vydrželo, no tak... Drive dopředu, jsme doma. Každý útok dohrávat se šancí. Když nezasáhne rozhodčí, mohlo by to být pěkný zápas. Samozřejmě. Tam není lavička už. Není lavička. Je a tam proč? Od nové sezóny, protože došlo ke změně trenéra. Trenérovi lavičkovi skončila smlouva a takový dobrý trenér. Říkají, nový vítr přišel. No, ale měl úspěchy lavička, já si ho velmi vážím. Souhlasím. Ale nebyl titul a to hrálo asi největší roli. Škoda, že slyšíme špatně ty vtipný volání našich vlajkonošů. Ne, rozhodně ta severní tribuna slavistická je suverénně nejlepší fandící tribuna v lize. Ano. Bacha si ve Vápně, oni nám to píska. Ježiš, podívej se, Mirku, kluci zlatý. To je nádhera. To je nádhera, když to vidím. Tam jsme mezi nima měli být. Tito fandové si zaslouží, aby Slavie byla na špici tabulky. Aby byla úspěšná. Jestli pak se náš čínský majitel dívá. Musí ho to oslovit. Já jsem rok působil v Číně. V Číně tohle vůbec není. Není takovýto fandoství, který je zarytý. Samozřejmě je to tam spíš jako na divadle. To tady ho osloví a fandové dělají Slavii tu nejlepší reklamu, jakou můžou dneska. Lafato, srazil si ho, to už ti rupají nervy, viď? No, uvidíš, jak s tebou Škoda vyběhne. Ale Franto, máš pravdu, to se vždycky hrálo proti Spartanům, že když se nenechá hrát jejich hra, začnou být nervózní, začnou kolem sebe šít nadávkama, loktama a je po jejich hře. A myslím si, že našim klukům se to zatím daří. Jen roztahuj ty pařáty. Už to tam poletí. No. Levan Keňa má výbornou kopací techniku. Jeho levačka kopne míč kam chce. Krásně. Měli jsme tam 5 hráčů. Měli bychom vyhrát výškový souboje. Ale bohužel Martin Latka byl v offsideu, proto nemohl hrát. Proti němu, necouvejte kluci, proti němu! Matějovský, to je tvůrce hry, který by se neměl nechat volný. A pryč s tím, to je ono. Jen si vyskakuj, hošičku. A tam si Sparta může kombinovat, ano, ale v těch prostorech vlastně hluboko v našem vápně, tam už by naši kluci měli přistupovat a nenechat Spartany otočit s míčem, což se zatím daří. To zatím tu Slavii nepoznávám. Ta Slavie je, dá se říct, mentálně nahoře. Ona vlastně naši kluci ze 4 zápasů 3krát vyhráli v lize. Poslední zápasy. To se jak nádherně poslouchá. Tak by měli být i psychicky nahoře. Snad ten zápas pohárový pustí nebude mít dopady, ale vidíme, jak jsou srovnaní. A Jarda Zmrhal bohužel byl pod tlakem, špatně přihrál a tyto balóny bychom měli uhrát. Nesmíme nahrávat soupeři, nesmíme ztrácet míče. A zase proti němu ne. Proti němu! Tomáš Souček je u Jiráčka.
A zase Hasil, všechno Honza Mikula, na kterého je spolehnutý v otázce bojovnosti, nasazení. A nehraje ještě ten náš nový obránce, ne? Který je Proč? Friedrich je na lavičce zřejmě proto, že ta integrace do toho týmu není úplně... Mirku, neříkej mi to. Prostě to dobrý obránce má tam být, co se bude integrovat. Na druhou stranu tento tým v té obraně se hrál ve 4 utkáních velice dobrý výsledky. Ale takže on by je posílil, ne? Nyní hrál Ústí pohár, takže taky se úplně dobře nezapojil. Lafato. Proto tam podle mého soudu není. My potřebujeme v těchto fázích uhrát balón, dobře přihrát, což se nám nedaří úplně dobře. Samozřejmě hráče soupeře zbližujeme, ale potřebujeme nyní v těchto fázích nadstavbu. Že Milan je tam na hrotu většinou volný, aby dostal přihrávku. Zatím ten tlak Sparty teď se stupňuje, ale pořád bez efektu. Tak, to je ono. Ale potřebujeme být taky na míči. Tomáš Jablonský rozhodl se jít sám. Ano, vyhrál útočný souboj. Evidentně rychlejší. Bohužel. Přišel balonu. A Slavie opět v pozicích. Opět Sparta musí postupným útokem. Co se rozčiluješ, Vambulo? Bylo to fair? A já si říkám, jen Dočkal se vyšťaví nadávkama, protože potom přestane hrát. Je to jeden z klíčových hráčů soupeře a když se nechá rozhodit, tak bude po něm. A toho i naši kluci můžou využít. Prásk, to je ono. No. Martin Berkovec. Jeden z mužů, na kterých stojí defenziva, velice jistý, jak v chytání, tak i v zakládání útoků, má dobrou kopací techniku. Odchovanec klubu. No. Jen se válej, chlapečku, tohle my tě nebaštíme. No, musím říct, že po tom úvodu, kdy jsme měli 3-4 útoky přes Levana Keňu, byl tam v koncovce i Milan Škoda, tak nyní jsme v defenzivě bez nadstavby, což může být v průběhu utkání, ale na druhou stranu potřebujeme se dobře dostat k míči, dobře přihrát, tak, aby jsme zapojili Levana Keňu, i Honzu Štohanzla, kteří umí proniknout do branou soupeře, a potřebujeme víc aktivity. No. Ukoptili jste roh Rudoši. No, ale. To je rozdíl mezi naším a spartanským. Podívej se. Samozřejmě máme daleko kultivovanější fandy. A to je určitě... Víc nápaditější. Řekl bych, že jsou úplně nápaditý, nejvíc celé A to ligy. diváci vidějí, mají srovnání, zatímco my mluvíme kultivovaně, odborně, vlídně, vstřícně, profesně, vedle Kohák řve tutově jako tur. Dovedu si to představit. Vytváří nátlak prostě. Dovedu si to představit. No. Tam se jich vejde. To je nádhera. Pro nás velice dobré znamení, že obrana je srovnaná. Jakýkoliv průnik, zatím naši záložníci a obránci hasili velice dobře. Potřebujeme pouze nyní být silnější na míči. Hochu, Zdeněk Šťast ještě nevyhrál derby. No a dneska ho tady taky nevyhraje.
Faul, to víš, že jo, co se Faul a divíš. znova to bude výborná příležitost pro Levana k Keniu. Hele, jak on, to je čuně. Je to možný? Zezadu, viděl jsi to, Mirku? Bylo zezadu, ale pochválím Honzu Štohanzla, že si dobře pokryl balón, že vyhrál tento souboj. Hele, to je nádhera. Derby. Hráči to musí vnímat, plná nádhera, chtělo by to ohrozit bránu, chtělo by to gól. Otočte se, kluci, čelem k bráně. Máme výškovou převahu, já si myslím, že dát tam optimální centr a buď přímo z centru, nebo dohrát situaci, protože ta naše převaha v postavách hráčů je zřetelná. Ale i v hlavě, prostě mi to, podívej, no. Tak. Levan dohrává situaci, vynikající průnik. Je. Myslel to dobře, No, na zadní tyč. Bohužel. Dneska dal Volkot takovejhle gol, ale vymet roh, vymet pavučinu, to se nepovedlo. Tady Levan to zamýšlel původně také, ale on je levák a samozřejmě pravá je horší v těchto technických situacích. Škoda. Ale musím říct, že zatím Levan je vlastně naším, si myslím, nejlepším hráčem v dosavadním průběhu. Je to dobře, on se potýkal se zraněním v začátku sezony a je to, já ho znám osobně, je to vynikající fotbalista. A když se bude dařit týmu, když ho budou využívat, tak on sám může i rozhodnout zápas. Pozor na Dočkala, on by neměl být volný v tvorbě hry. A Tomáš Souček zakládá útok. Dlouhý pas. No ale zatím, když si to vemu, Sparta neměla ani jednu střeleckou situaci. My jsme měli už nejméně 3 situace, které buď jsme vystřelili, nebo to zavánělo střelou. Sparta neměla nic. Pravda, vypadalo to nadějně. Měli by být důraznější. Nádherný souboj Tomáše Součka, vyhrál souboj. No, zabal to Honza Štohanzl, nádherný pas na Milana. Milan vyhrává souboj útoční, střelecká šance. Škoda, že se dostal do úhlu, škoda toho. Mirku, že to byla 10. Já bych zapískal 10. Samozřejmě, bylo by to pěkný, ale... Kluci, jsme s vámi! Koháku! Ale tato přihrávka měla oči, Milan byl v náběhu, odhodil Matějovskýho. Jak šmátrá po něm. Škoda, že jak mu to vyšlo do kroku Milanovi. To byl přece faul. Takže nevystřelil, zatáhl to a už to měl těžký proti Víčíkovi. Ale to je cesta, protože Milan je velice silný v náběhu, v koncovce. To už byla nejméně 3., 4. situace k ohrožení brány. Jo, nedáš, dostaneš. Nedej bože. Ale taktika je jednoznačná. Zhustit to, ten prostor na vlastní půli před vlastní 16 a využívat jakékoliv možnosti k breaku, a což se daří. Myslím si, že Sparta je horší i v soubojích, že naši kluci bojujou, mají odvahu jít do soubojů, do takových těch anglických soubojů. Bezprostředně nečekají, což je dobré znamení. Zase proti němu někdo, kluci. Ano, to je ono. Hlavně musíme držet tempo hry, aby jsme nevypadli, protože soupeř se s přihrávkama snaží hráče rozběhat, a když nebudeme běhat, výborně, nezachytíme hráče. Ale nyní Martin Berkovec a je dobře, že si šáhne na míč, je dobře, že jde do pádu.
přispěje to k jistotě. Tak kluci, tak teďka. Teď nebo nikdy. Opět Levan. Nyní si to hodil daleko, ale on je velice aktivní a to se nám líbí. Ta aktivita, když je na půli soupeře. No jen mávej rukama, mávej. Je vidět, že Spartani jsou nervózní. Že nehrajou, že nepředpokládali takový odpor. Zatím si myslím, že sice, i když mají převahu zdánlivou, takže naráží na konsolidovanou naší obranu. Bacha, kluci, jak neuděláte chybu. No, to je ono. Chyby. Nepřicházet vomníče. Bohužel Jarda Zmrhal už po několikátý při vyvezení balonu chyboval, se potom dostáváme zbytečně pod tlak. Jak je to možný, Mirku, on se nekouká, on nevidí, že on to nahraje přímo soupeři. Tak zatím je to taky překvapilo, ale je to možný, že on dlouho nehrál, Jarda, konkrétně. Je to jeho druhý to zápas. To dělal i minulým zápasem. A bohužel vrací se ke starým chybám. Ale on je to, který by měl být nosným při vyvezení míče. Hele, to vypadá hezky. Leva, nádherná přidávka na Milana. Ne na Milana, na právě Jardu Zmrhala. Teď jste měli kliku, vy kluci spartanský. Koháku, to mlčíš, viď? Nebo... No, nádherná přihrávka přes obranu. To už byla druhá přihrávka přes obranu. Prakticky druhý gól. To měl být gól. No a ale toto přes obranu. Nic. A byl to ten zmiňovaný Jarda Zmrhal. Založil útok, naběh, velice dobře za Kostu. Nádhera. Bohužel ten balon neměl úder. Skončil by gólem. Ale nádherná akce. Náběh, šance. No, to byl Tomáš Souček. To chybělo jenom dorazit. Koháku, díváš se? To je tlak, to čumíte. A Sígl taky. Sígl, musíš ocenit tuhle nádheru. Tady to rozběhl Simon Daly. Minul to Milan Škoda. A Tomáš Souček znova. Ta samá situace. Martin Latka. No ale to je tlak po standardkách, po nákopech do vápna. Jen tak dál. Myslím si, že to je cesta. Co pak si asi říkají ty dva pánové? No tady vidíme Jardu Řebíka, samozřejmě sportovního ředitele Sparty. Moc se mu to jistě nelíbí z hlediska Sparty, ale nám jo. Franto nám jo, ale potřebovali jsme gól, potřebovali jsme zakřičet. Z tebe srší emoce, já tě tady držím, přímo tě tady držím. No jo, to je hochu. My slávisti jsme velmi zdrženliví lidi. Co dostahuješ od ruce, ty bambulo? Je na něm sympatický, že má dlouhý vlasy ten chlap, ale jinak... ano. Mezi těma vylepancema vypadá jako slušný člověk, ale furt rozhazuje rukama. Tohle byla jasná vysoká noha na Keniu i s přišlápnutím. Tak to je ono. Tak Berger ať nekopat. Máme tam, musím říct, že z téhle vzdálenosti máme výborného kopáče, to je Levan Kenia. Je to skoro 28 metrů a jestli si pamatuješ, na jaře jsme dali góla Mladé Boleslavy a Levan dal přes zeď gól z trestňáku. Takže to mě evokuje, že by to mohl zopakovat dneska. Porada slavistická. Jedná se jistě o signál, ale Levan to umí kopat přímo. Ale jak toho našeho Škodu. 4 lítají trlíci kolem něj. Bojíte se ho, co? Sraby. Ano, Levan, ale to snad se musí písknout. Tam byli brzo hráči vybíhající. Sudí Zelinka tohle, buď to nechtěli vidět, nebo neviděl, ale to bylo zcela evidentní. Jak tam byli dřív
než byl samozřejmě první dotek přihrávajícího hráče. Ale s tím se musíme vyrovnat. S tím se vyrovnáme, potřebujeme dát Celý gól. život se s tím vyrovnáváme, tak už by to mohlo někdy skončit. A si rád písknul, viď? Tohle to si viděl. Tady Trlíku. Tady taky přítomen Tomáš Ujfaluši. Výborný hráč. Výborný, A samozřejmě. inteligentní chlap. Já jsem si nejdřív myslel kdysi, podle toho jména, že to je Eskimák. Ano. No. Padnul si vysílením, hochu. Musím složit kompliment oběma našim krajním bekům, jak Honza Mikula, Tomáš Jablonský, dneska vůbec nepouští hráče za sebe. Chytají jejich náběhy, protože právě ve stranách je síla Sparty. Podívej, ta nádhera, děti zlatý. Vy jste zulímal bych vás všechny. A že jsem heterosexuál, to je nádhera. Potřebovali by si tito úžasní fandové zakřičet gól. Dobře, Simon Daly sklidnil hru. To je ono. Potřebujeme se dostat do dobré přihrávky. A to byl faul. Celé evidentní. Se divím, že to pískal. Je dobře, že zezadu se pokoušíme o rozehrávku. Ne vždycky jenom nakopávaně. Ano, je třeba sklidit hra, být delší časový úsek na míči. Výborně Tomáš Souček, vyvez balón. A znova Milan si tam dělá pozici pro centr. A to je málo, Milan tam... Ano, to je střelecká pozice Radka Voltra. Škoda toho, to byla situace na gól. Než si srovnal ten míč. Je málo škoda ve vápně, to 3 tam musí být. Pozor na průnik Krejčího po levé straně. A už to tam máme opět srovnané. Perfektně Tomáš Jablonský. Vykryl svoji stranu. Kluci hrají dobře. Mám z toho dobrý pocit, ale potřebujeme teď přestát tlak. A zajímalo mě, co říká Siegl na to, když to vidí. Co myslíš? Já si myslím, že nervozita se přelila ze hřiště i do vedlejší kabiny Sparty. Podívej, 30 minut docela pěkných. Já si myslím, Franto, že tomu chybí gól, protože Sparta, jak vidím, 3 góly tomu chybí. Je nervózní, nemůže se dostat do přihrávky. Co to nic nebylo. Nenad mu zavadil. Podívej, tak faul to byl, ale musíme kvitovat. Ale nebyl to faul, buď spravedlivý. Musíme kvitovat to, že Honza Štohanzl, že to nedal zadarmo a že i přes faul šel do souboje. Ano, znova eliminovaný Lafata, vystoupil s ním Martin Latka, eliminoval jeho výstup. Ale ten Kveuke hraje dobře. Samozřejmě Kosta je nosný hráč Sparty. Umí vyvést balón, být v útočné fázi, pozor na jeho centry levou. Teď Jiráček, levá, který to tam umí centrovat. Je to brácha Diego Kosty? Brácha to není a myslím si, že ani tak dobrý není. Ale určitou kvalitu má. Kdo to tam sedí? Je to Horvát? Pavel Horvát se přišel podívat se svým synem. No, tak co? Taky je nervózní, taky vidím na něm trošku nervozitu. Myslíš, že jeho srdce bije slavisticky? Já myslím, že ne. Já si myslím, že se to v něm tluče. Tribuna Sever. To je něco to nádhernýho. Všichni nám je můžou závidět. A ruku na srdce, Franto, chtěl by si být tady v té kabině nás, televizáků, komentátorů, a nebo na té tribuně v tom davu? Já tam byl, jako mladý kluk jsem chodil 15 let, tenkrát se tomu říkali vlajkonoši. A mockrát jsem dostal přes držku, ale to utužuje lásku ke Slávii.
Samozřejmě odtaď vidíš fotbal úplně jinak. Ano, ano. Když se fandí společně. No, Surovče, ještě se divíš, co se rozčileš, ty bambulo. Já jsem slíbil, že nebudu sprostej, jinak bych televizní diváci použil mnohem vhodnější výraz. No. Ale Franto, já ti dávám za pravdu, musíš upustit ventil. Já vidím, jak jsi emotivní tady, že bys ty klukům nejradši pomohl na tom hřišti. Je třeba balón dát do vápna, znova je tam Milan Škoda, Souček. Zezadu nabíhali Radek Walter. Pusť! A on to šlo. Ale dobrá situace, 4 hráče jsme měli opět ve vápně. Musím říct, že naše Slavie hraje dobře i v ofenzivě. Máme dostatek hráčů ve vápně, chybí nám jenom přesnost. Střeli 9-1, Koháku, vidíš to? A i statistika nám dává za pravdu. Jasná páka. Sparta je zatím marná. My jsme to, ti, kteří mají na svých kopačkách aktivitu. To, že Sparta má lepší postupný útok, nic neznamená. Naopak, je to šance pro nás, aby jsme využili volný prostor a naši kluci to využívají. Mánička Kosta nevěděl, co s míčem, kam to pošleš, hochu. Tak. Velice důležitý je, že naši kluci drží pozice. Tomáš Souček před stoperama, pomáhají mu Jarda Zmrhal a Honza Štohanzl. I Levan se tam zapojuje do obrany, takže máme kompaktní blok. Pouze Milan Škoda zůstává na hrotu a čeká tam Kolmici, což je pro ofenzivu optimální. A znova výstup Honzy Mikuly znamenitý. Nevíš komu, je. Kluci, a někdo na něj. Pressing. Jako Liverpool. Perfektní souboj Milana Škody. To je cesta. Nenechávat hráče soupeře rozehrávat a dostat je pod chybu, což se Milanovi povedlo. Milan samozřejmě je komplexní hráč. Útočný, umí bránit. A já, jak jsem ho poznal za ten rok, když jsem působil v kabině minulý rok, tak je to obrovský srdcař. Příklad pro všechny. Podívej. Musím říct, že teda oba dva golmani, jak Martin Berkovec, tak Bičík, patří k oporám svých týmů. Já myslím, že Berkovec je trochu větší opora než Bičík. Ale samozřejmě. Hele, ale Diego jak bojuje. Dneska věřme tomu, že ta úspěšnost bude rozdílná. To je faul, to byl faul. Souboj. Výborně Simon Daly, ano. A ta celá trojka se vrátila příkladně. Pískej to, že zavolám Berbrovi. No, to jsem zvědavej. Správně se rozčílej, Šuhlíne, řekni jim to. Oni nám to dají zpomaleně. Samozřejmě Tomáš Jablonský měl balón. To je prase. No, ale tohle šlapak na vnější kotník. Tak. No jo, ale tak když... Viděl jsem i za tyhle zákroky dostat rovnou červenou kartu. Ano. Hele, když mu zul botu. I za tyhle zákroky. Je to zepředu, je to nebezpečná hra a samozřejmě šrámy na vnějším kotníku. Vidíš to? Až do krve. Jednoznačně. Až do krve. A bohužel soupeř nedostal ani kartu. Protože je tam rozhodčí a ten rozhodčí je Spartan. Jako 90% rozhodčí jsou Spartani a zbylých 10% jsou Plzeňáci. To se pak těžko hraje. No, seš pyšnej na to, jsi pyšnej. Kluci, taky budeme s váma skákat. Simon Daly. Dobrý vyvezení balónu. A to si nerozuměli. A znova faul. Velmi důležitý je, že naši hráči mají odvahu jít dopředu a tím evokují fauly soupeře. To je jedna z věcí, kterou od začátku zápasu dělají naši dobře a Sparta je nucená faulovat.
Zase. No, ale jak vidíš, Tady se dostal Simon před Hušbauera. ale to musel zapískat, že stál u toho. Kosto. A znova vysocí Deli, Latka, Souček, Škoda. Potřebujeme se dostat k tomu vysokému balonu. Co se rozčiluješ? To bude naše zbraň. Ale myslím si, že hlavičkoval Frýdek. Ano, je to roh. Ano. Já si myslím, že gól visí ve vzduchu, ale musíme se tam trefit, musíme jít do čistého balónu. Třicátá 9. minuta, stále 0-0. Martin Latka. Znovu Levanův center. Honza Štohandl. Tam se naši hráči nedohodli. Nehraj si s tím, sakra, prásk. Do botiče, všechno má lítat do botiče. Ale Honza Mikula napravil chybu, bohužel to byla velká chyba, že nesmí si hráč hrát jako poslední hráč. Tady byla situace, kdy se Štohandl a Souček nedohodli a to hrozí vždycky breakem. Spartan tam simuloval pro jistotu. Blíží se konec poločasu, bylo by škoda. Nedostat góla posledních. A Spartani mizerové tohleto umějí. Ale jsem přesvědčený, že naši kluci budou soustředění, nedají soupeři prostor. Pryč s tím. Nová Milan. Milan dneska hraje zápas, kdy je cítit. Bohužel měl dvě situace, kdy mohl vystřelit. Nepovedlo se. Má ještě dostatek času, aby gól dal. Zaváněl rukou. Prásk. Jeď. A do botiče, ano. Ale myslím si, že ten souboj předtím zaváněl rukou Frýdka. Nezapomeň, že Sparta musí dát gól z trestňáku před koncem. A když ho nedá, tak se nastavuje. Když to nic nebylo. Proletěl se vzduchem, no. To máš radost, co, že jsi to mohl písknout. Jen se vyží na té naší slávy. Potřebujeme se dobře srovnat. Znova být koncentrovaní. Je příjemný, že jsou tam dva hráči soupeře. Ještě jeden trestňák, uvidíš, když se teďka netrefějí. Samozřejmě potřebujeme trošku štěstíčka, protože ty situace jsme neproměnili. Výborně, Simon. Pryč s tím! A proti ním. Hlavně srovnat obranu. Proti ním. No, teď se mi teda zatrnulo. Je taky. Nauč se mířit, ty troubo. Frantom je taky. Kdo to byl? Hušbauer? Byl Hušbauer, ale tam Tomáš Souček pozdě přistoupil Hušbauer, žere psy a kočky. A na druhou stranu bylo to ruku na srdce hodně nespravedlivý v tomhle poločase dostat góla po takovej převaze na situace. Rozhodčí udělal, co mohl. 2 trestňáky na Slávii, on přijde ještě jeden. To snad byl faul. Já osobně bych ho pískal, samozřejmě na Zbrhala od Jiráčka. Ale na tom musíme se obrnit. Jsme objektivní, Mirku, my jsme objektivní. Vedle Kohák se Síglem ne, ale my jo. Dočkal, chtěl prohodit na Lafatu, což je jejich vlastně osa při gólech. Teď jsme se tam nechali přiklínovat. Kluci, vytlačit je musíme, vytlačit. A druhou opět nádherná kompozice. To je nádhera. Našich fandů. Musím říct, Franto, klobouk dolů před našima fandama. Pozor na to! Tam se jich vejde. Nauč se kopat, Holenku.
Hušbauer krade koně, Hušbauer krade koně. Já bych zase řekl, že opět byl pod určitým tlakem, tam naši hráči přistoupili velice dobře. Nespěchej. Co bychom řekli? Jak je plnej hněvu, viděl jsi to? Viděl. Tu nenávist v obličeji. Je 44. minuta prvního poločasu utkání Slavia Sparta. Musím říct, že jsme byli aktivnější až teď v závěru. Sparta přitlačila. Nezapomeň, že se nastavuje tak dlouho, dokud Slavie nedostane gól. Správně jsi mu ukázal. Simon dobře odblokoval Jiráčka. Co můžeme říct z první půly, Franto? Hele, kdo to je v té plynové masce? Co to je? Vidíš to? Ano. Pochopil jsi to, já ne? Ale to je nádhera. Kluci naši slavistický. Podívej. Samozřejmě ten program našich slávistů je úchvatný. Ale musím někdy říct, to není čitelný, se musím přiznat. No, tak určitě to vysvětlují v našem plátku, nebo situace pro Milana. Málo, jeden útočník je málo, musí tam být dva. To Hanzl výborně zapracoval. Radek Wolter. Vystřel! Ano! Krásná střela, gól! Už je tam! Koháku! Koháku! Horste! Jarda Baňa, to je ono! Jarda zvrhal se Melte je, kluci! Melte je! Střela zaplavala. Kluci, to je nádhera! Hoši, děkujem! Jarda zvrhal! Odvaha vystřelit z 25 metrů. Koháku, teď mlčíš, viď? Ne, on určitě něco řve, ale... Ano, opřel jsem jí o míček, střela zaplavala. Teď tam je! To je nádhera. Vynikající počin. Vidíte to, co udělá? Odvaha do střely. Chytej míček, hrabej jak myška. Není ti to nic platný. A Jarda má ostrou levačku. Projevil to i teď, kdyby Čík míč neudržel. A co si, Franto, můžeme víc přát, než v poslední minutě první půle dát Já gola. bych říkal, pískej konec. Samozřejmě. Výborně. Tak musíme říct, že ten poločas lépe skončit nemohl. Slavie vede 1-0. To, co si přáli tisíce příznivců, je tady. Vedení po poločase, soustředit síly na druhý poločas. No, zažil jsem, že vedení, který jsme neudrželi. Musím přiznat, že... No, kluci! Černý kluci! Teď bude volat Berber. Bude volat do kabiny. Ano. Ano, vidíme tady rozřažené fandy, vedeme 1-0. Přátelé, co jenom, dívaj se na nás, slávistici, čili můžu říct, gratulujme si, hoši, a udržme to. A sejdeme se samozřejmě vedenu po přestávce. Vítáme vás opět na druhém poločase utkání Slavie Sparta. Dobrá zpráva pro slávisty. Slavia vede 1-0. V poslední minutě Koháku, jdi do hajzlu. Zmrhal. Už jsme ve obraze. Gól na 1-0. No, tím potěšil všechny tyto slávisty i slávisty vás. Přišel se pokročíme, my to potočíme, slibuju vám. Ne. Pojďte, kluci, do toho. No. Jste miláčkové. On myslí slávisty, Kohák. No. Franta Ringo Čech opět tady hýří emocema. Je celý vzrušený. Vedli jsme tady debaty. Tam je Míra Baránek. Fataj. A Fataj, uvedl Fataje místo Hušbauera na hřiště. Vyholenec. Bléza holá, Bléza. A je to jenom memento pro naši obranu, protože Fataj je útočník. Tím pádem Sparta bude hrát na dva útočníky, čistokrevný. Tak tam si musí dát naši hráči pozor. Minulý zápas ligový jsme měli dva útočníky a vyšlo to. Co to říká? Asi je napomíná. A máme také Brabce, stopera Sparty na hřišti. U nás žádná změna.
u nás žádná změna, ani by to nebylo vhodný, protože si myslím, že Slavie se hrála velice povedený první poločas. Ano, a Angličani říkají never change winning team, i když jde jenom o poločas. Hele Škodu, byl úkol zlikvidovat ho. Zlikvidujte Škodu. Vidíš, oba dva, bim. A tam byl nepříjemný náskok Brabce ze zadu. Milan tam dostal trošku loktem do hlavy. Milane, dej si bacha, půjdou po tobě. Ale trošku to odnesl Frýdku, máš Frýdek. sympatickýho tátu, pozdravuj tátu. Výborný byl Frýdek, viď? Výborný Špilmacher Sparty i hlavně národního mužstva. Ano, moc rád na něj vzpomínám. A takový rytíř hřiště to byl. Což by mělo fungovat na obou stranách samozřejmě a i dneska. Já bych rád vzpomenul na Spartany Krause, Pazderu, Vojtu, Migase, Kvašňáka, jaký to byli vynikající hráči. I my slávisti jsme je obdivovali. A neuchylovali se k neférným zákrokům Ne. Tak ještě tenkrát nebylo lobby rozhodčích, ještě se našli, víš, že se našli tenkrát rozhodčí, který pískali rovinu. Já se pamatuju jednou, myslím, že to bylo 59 nebo 60 rok, pískali jeden rozhodčí rovinu. Od té doby... Ty zápasy se docela dobře pamatujou, kdy byla rovina. Ano. Lafato, kulháš, viď? Dostal si přes párky. Ale je dobře, že Slavie začala aktivně, ale potřebujeme vyhrávat souboje. Teď Tomáš Jablonský prohrál souboj, ale opět Simon Daly. Daly, neriskuj nic, jak po něm šel ten rasista. No, Ty rasisto! Z pozice Fataje bude problém, protože Fataj je velice dobrý fotbalista. Když je Sparta v tlaku, tak umí zúročit situace ve vápně. Nevyrážej! Ale tohle udělal Martin perfektně. Nevyrážej! V té situace musel použít pouze pěst. No. Tam nám zůstal ležet Simon Daly. V kabině byl rozkaz jasný. Zlikvidujte Škodu a Dalyho, kluci. Ano, ukazuje, máš se dívat. Ty holohlavej. No to nebyl průkazný záběr. Nesahej na něj, Spartané. Veď, co ti udělal kluku náš Daly. Musím říct, že Simon Daly je vynikající fotbalista. Sympatický člověk. I jako člověk v kabině působí nenápadně, ale o to víc nápadně i na hřišti. Dneska je součástí reprezentace Pobřeží Slonoviny. Jako Drogba? Jako Drogba, jako Yaya Touré, on hraje stabilně, nyní hrál v těch zápasech stabilně levýho stopera, takže to je velká naděje, vlastně příslib i pro Slávii. Já myslím, že náš čínský majitel by Tourého mohl koupit a i toho Drogu. Šance, dostal se tam Tomáš Souček, bohužel pozdě přišel. Pozor na break soupeře. Vyváží Holek. Venku, out! A Simon Daly. Ježíš, ten je nesympatický, tenhle Černoch. Teda ne Černoch, promiň, Afročech. Říkám to dobře. Afročech. Necouvat, kluci, necouvat, vyrážet, pressing. Jako Liverpool. Vyhrál včera, viděl jsi to? No, samozřejmě, já sleduju anglickou ligu. Premier League, nejlepší liga na světě. Doufejme, že slavističtí hráči to sledují také, protože tam jsou fair souboje na rovinu. Takže z toho by si samozřejmě měli vzít příklad. To nic nebylo. Trošku dohrál Tomáš, buďme objektivní, Tomáš Souček dohrál souboj. Šlápl na stehno Matějovskýmu. Ale nebylo to schválně. Nebylo, rozhodně nebylo.
Co mu nedáváš? Ale Matějovský je nervózní, vlastně štěká po soupeři, ale myslím si, že z našeho hlediska je to jenom dobře. Přestane tím hrát a bude po něm. Ale Tomáš Jablonský atakoval dobře soupeře. Ten Kvejvka je rychlej. V obraně soupeře došlo ke změně, tam odešel Hybš, místo něho hraje Brabec, který se posunul na pravou stranu obrany a na levé hraje Holek. Melte je ty kluky spartanský. Tady je pas na Milana Škodu. Co jsi to pískal? Co jsi to mával? Je spokojená ta tvoje spartanská dušička? Samozřejmě nebyl. Nebyl to už z toho prvního pohledu na situaci. To bylo zřejmé, to byla chyba pomezního. Bohužel. A zase Martin Latka vystupuje na Lafatu, což je vlastně nejlepší obrana proti tomuto střelci. Tady brání Radek Wolter, který se stáhnul až na pravý okraj obrany. Mikula si to pohlídal. Bohužel rohový kop. Ten vypadá jak... Kdo to je ten s tím ocáskem? Je to Jiráček, který se vrátil z Německa, z Hamburku do Sparty. To si vybral klub, viď? Můžeme se jenom smát. Pryč s tím. Není to ten, jak se posmíval Slávii? On Jiráček působil v Plzni předtím, ale pozor, tady Fataj sám. Ukopnul se, kamarád, nauč se kopat, holohlavče. Tam se dostal k odraženému balónu. Fataj machruje. Naše obrana Slávie trošku vypustila prostor na levé straně. Fataj netrefil, ale byla to jedna z největších šancí Sparty v dosavadním průběhu hry. Já bych ho vyloučil, toho Fataje. Já být rozhodčím, hraje velmi nečistě. Nádherná situace, tam se dostává Honza Štohanzl. Bohužel Kostavikov z prázdné brány, ale situace, která zaváděla golem. Ale je to sympatiák, nemůžu si pomoct. Vypadá skvěle. Znovu kolmý míč na náběh ze druhé vlny. Štohanzl má parametry na to naběhnout tam v rychlosti. Máme smůlu, že to bylo pomalý. Ale objektivně řečeno, Tyčík výborně zasah, dal tam ruku a zachránil Spartu od druhého gólu. Přitom Honza Štohanzl udělal velice dobře. Dělobuchy. Tak to jsou věci, které samozřejmě na hřiště nepatří. Fandit, ale to, co neublíží hráčům. Tady ještě jednou to je. Vidíte Štohanzla a zásah Bičí. Jak tam Kvejvke vletěl, viděl jsi to? Myslel to velice dobře. Dobrý hráč. Kosta. Dobrý hráč. Na roh. Ale buďme objektivní, ono se dá fandit. Dá se fandit srdcem, vehementně, agresivně, ale pouze slovně, hážou, já bych slovně, ale Spartani to, co předvádí nyní, nedá se kopnout roh. A bohužel potom to stojí klub pokutu, brání to hráčům ve hře. Já bych to kontumačně ukončil. Tyto fandové nemají co dělat na stadionu, absolutně ne. Tak zaplatili si to zase. Zaplatili si na sledování a na slušný fandění, ale ne na to, aby mohli házet a ohrožovat hráče. Ale myslím si, že to je pro Slávy velká šance. Znova hlavičkující převaha, nebo převaha hlavičkujících hráčů. Potřebujeme tam dát jenom dobrý balón. Tomáš Jablonský. Je tam Škodovka, ano, ale krásně se dostal do závěsu.
a míč šel 2 metry vedle, ale byla to vyložená šance. Můžeme to řadit na šanci na druhý gól. Úplně zcela jasně. Pěkný, moc pěkný. Škodo, bacha, chtějí tě zranit. Uholíne, tatínek má z tebe radost. No je dobře, že jsme vysunuli obranu až do středního pásma, že nebráníme jenom zasunutě, že naši hráči se dostávají k míči vejš a bez ohrožení naší brány, což je i posun oproti konci prvního poločasu, takže to je ohromně potěšující, že jsme aktivnější v bránění a nakonec i v útočení. Lafata není vůbec šeredný chlap, vědět, docela mu to sluší až na ten dres. Možná, že náš čínský majitel sáhne do peněženky a Lafata přestoupí. Se Škodou, to by bylo duo útočný. Já si myslím, že Lafata určitě nepůjde do Slavie, ale... Proč by nešel, když mohl Čech jít do Arsenálu? Samozřejmě, že a je to profesní, je to v pořádku. Ale tak nějak už David patří ke Spartě. Ale nikdo nepatří ke Spartě. Žádná částka není tak velká, aby ho u Sparty připoutala, podívej. Ale myslím si, že... Zdravíme naše vlajkonoše, výkvět slavistického rytířstva. Znova byla u míče a to byl jasný šlapák. No je až překvapující, co Spartani dneska vytvoří. Škodo, chtějí tě zranit. V těch situacích, kdy faulujou. Hele, prásk, oba dva, ty. Teda Kouejvke, ty si čuně. A ten s tím ocáskem taky. Ale zase si řekněme, že to je pro nás veliká šance z trestního kopu. No, chtělo by to ještě jeden. Že to už je vzdálenost, kdy se dá obstřelit zeď, překopnout zeď. Že by to golman to bude mít ohromně těžký. Honza Berger. Že Honza Berger býval Spartan. A potom slávista, velký. Levan Keňa tyto kopy umí. Já si myslím, že to umí kopnout k oběma tyčím. Moc. Bergera by to chtělo. A nebo Lamparda. To nebyl Honza Berger, to byl Patrik Berger. Patrik vlastně. Ve Slavii. Patrik. Proto jsem reagoval na to, že to byl Honza Berger ve Spartě toho a Patrik Berger ve Slavii. Patrika znám. Reprezentační šuter, který vlastně dával i ve finále mistrovství Evropy gól. Ano, vděčí. Slavný slávista. Ano. Vděčí Benitez vlastně 2 Čechům za vítězství a pak je oba vyhodil. To je trenér. Nesnáším Beniteze. Tohle je hezký chlap proti tomu Vyholencovi. Ano, kluci, s váma. Ty lidi všichni přišli z univerzitní knihovny. Rovnou. Vzdělanci, vědci, filozofové, špičkoví technici. Souhlas. Také to fandění tomu odpovídá. Na úrovni, ano. Nápaditý, takový, který pomáhá hráčům. A už do vápna, jděte někdo Škodovi na pomoc. Ano, teď se dostává Wolter do situace do vápna, nabíjá Keňa, Škoda. A ještě tam byl Štohanzel, bohužel ani k jednomu se balon nedostal. Chtělo nahrát. To byl odražený míč po souboji Jardy Zmrhala. On chtěl nahrát. Angličan by střílel. Ano. Angličan by střílel. Pecku děsnou. A zase skonsolidovat obranu.
Znova zblížení soupeře, souboj. Správně se rozčiluješ. Pozor na to! Fataj! Teď jsme prožili ohromnou a pryč s tím, kluci, pryč s pro tím. srdcaře. Co to ukazuje? Co to píská? Komu žlutou? Slávistovi, ale jakýmu? Kdo dostal žlutou? Slávista. Tam byl totiž centr Frýdka a Fataj se dostal k odraženému balónu a Honza Mikula vlastně zachránil. Buď to byla tyč, nebo Honza Mikula. Ale co pískal? Teď byla zřejmě ruka. To byl Dočkal po Frýdkově autu. No, možná tyč. Ne, nevidím ale to. Ale tam byla ruka, no. Nastřelená a ruka udělá. No, to vím. Kolik těch trestňáků ještě pískneš? Ale fakt je, že to bylo objektivně říct ve směru střely. A jestli ta ruka tam byla, tak to se píská, ale možná, že to bylo i prsa, špatně to bylo vidět. Teď je velká šance Sparty, bohužel. Dočkal to umí kopat stejně jako Lafata. Spartani prodloužili zeď. Je to proto, aby náš Martin Berkovec neviděl. Dočkal. To je ono! To je střelec z Ravíku. Kamaráde, Dočkale, zabal to. Zabal to, můžeš jít s Kohákem na pivo. Tak to byla tyč. Po střele Fataje největší šance zápasu. A tady uvidíme, jestli to byla ruka, nebo podle mě to ruka nebyla. To ještě uhybal tělem Souček. Velmi přísný trestný kop. Já vím, že vedle řvou Sígl s Kohákem. Samozřejmě. Ale na to si musíme dát pozor. Toto byla situace po rychlém autovém hazování Frýdka, který dobře našel Dočkala ve vápně. Potom byla ta situace Fataje. Takže musí naši hráči udržet koncentraci v obraně. Zatím Fatajův příchod je pozitivní pro Spartu. Výborně! To byl, myslím, Tomáš Souček. No. Ne, Wolter. Radek Wolter to byl. A ty si můžeš ty své žlutý kopačky někam strčit, ty Fataji. Ale samozřejmě, že se očekává teď nápor Sparty. Vedeme 1-0, běží 64. minuta utkání. Slavističtí hráči pořád ve statistikách mají převahu, víc střel na bránu, víc situací, což v tomhle zápase těší. Tak, to je ono, kluci. To je ono. A melte je. A Kveuke, teď jsi mě naštval. Ale i hned jdou hráči Slávie po soupeři, aby nemohl v klidu rozehrát. Teď se otevírá prostor pro Jiráčka, centrálnou. Rozhodčí, viděl jste mě takovou chuť kopnout na slavistickou branku, jak to jeho spartanské srdce se rozbušilo. Ale máme konsolidovanou obranu. Znova Martin Latka vybíhá, vystupuje proti Lafatovi. Výborná práce Honzy. Ono tam spolupracuje Honza Mikula s Radkem Wolterem na pravé straně. Přidává se Tomáš Souček. Musíme vytlačte je, kluci z obrany. Samozřejmě Sparta bude teď víc kombinovat, bude chtít být silná na míči, rozhodit obranu Slávie. Ale pokud Slávie zůstane kompaktní, dobře se přesouvat, dobře zbližovat soupeře, tak by se nemělo stát. To by si chtěl desítku, viď? Desítečka bych se chtěla Jiráčkovi. Houby!
Tady Kohák by ti píchnul. zapracoval Martin Latka, zblížil soupeře. Ano. A. Naprosto čistý. Za téhle situace mají být výkopy daleko a ne takhle. Furt jsme ve své polovině. Furt. Samozřejmě trenér Uhrin teď zdůrazňuje, aby Slavie dobře hodila aut, udržela míč na kopačkách. Stal se přesný opak. Prás, to je ono. Pryč s tím. A do nich kluci. Pepi Bican se zhora Tomáš dívá. Jablonský uvolnil Štohanzla, přihrávka na Levana. Velmi dobrá akce, zase přečíslení ve vápně, 4 hráči tam byli na přihrávku, ale Levan už víc udělat nemohl, byl zblížen soupeřem, ale dobrá akce. Franta Veselý a Bican se na vás dívají, kluci. No a bývaly doby, kdy Slavie korunovala svoji dobrou hru gólem z trestního kopu, protože to jsou chvíle, kdy ten trestní kop by se ohromně hodilo proměnit, dát gól, vec 2-0. A 3-0 to by bylo ještě lepší. A kdyby vedli 4-0, to bych byl úplně klidnej. Už teď v 67. minutě. Dobře zahraný roh, střela Levana, Keni. Dobře udělaný Tomáš Jablonský na levé straně. Je to levák, může... To je smůla. Oni jsou otočený zády k bráně, to nemůžou. No, jen se rozčiluj. Malinko do tebe žduchnul a ty hned... Samozřejmě je to náročné utkání z hlediska kondice pro Slavii, ale je třeba se vyždímat až do posledních minut. Jiráčku, vrať se do Düsseldorfu, starat se o uprchlíky a neobtěžuj slavistickou obranu. Je špatný. Tady Jarda Zbrhal vyrazil, možná předčasně. Je třeba pohlídat si hráče ve vápně. To je šance, bohužel musíme... To je ono! Takhle se střílí na slavistickou bránu. A řekl bych, že i velmi dobře stáli obránci, že se nenechali vyprovokovat k nějakému pohybu. Hráči soupeře byli obsazeni. Tady se nezaviněně skácel Honza Štohanzl, kdy vlastně se zvrtnul na stojné noze. Tak my máme ještě Patáka, ne, v rezervě. A koho ještě? Je tam Karel Piták. Co to má napsaný na ruce? Kde se pivo vaří, tam se dobře daří. A to je pravda. Honza Štohanzl hraje levýho záložníka, hraje velice dobře, snaží se bránit, snaží se útočit. Kdo to tam půjde? Milan Černý se připravuje. Milan Černý byl dlouho loni zraněn, nyní je v pořádku a on by mohl také splnit tu pozici. Tady je ta situace Frýdka, když se podíval a podvrknul si nohu. Tam došlo k zvrtnutí, nezaviněnému možná vazy. Já myslím, že ho ten Spartan uhranul. Věříš na uhranutí? Mohlo se to tak stát. Zlej pohled vyslal a slávista podklouznul. Černý, zavaž si trenky. Ale Milan Černý, odchovanec klubu, který se hrál výborný sezóny, když byla Slavie 2krát mistrem před pár lety. Hráč, který se vrátil z Turecka, který pomohl v nejtěžší době v loňské a svým fyzickým fondem by mohl také platit na levé straně. A smůla. Když se nedaří, tak se nedaří. Prás, Deli, to je ono.
Po něm se jmenuje ta čokoláda, viď, Deli? Deli tyčinka. Tyčinka, no. Slávy opět k nádherně zbližuje soupeře. Škoda, že Levan si to předkopl, ale tak jako tohle lev. čistý nebylo. Vyhoď ho! Hele, ten zuřivej, podívej! Ten neta v těch očích zloba! Matěji! A Matějovský je vyhecovaný na nejvyšší možnou míru. A ještě se rozčiluje to možný. Samozřejmě, že tyto výlevy vůči rozhodčímu ani být nemůžou. To je na žlutou kartu. Samozřejmě. No, to by nesměl být Spartan. Milan Škoda silnej v osobních soubojích. Ale teď udělal chybu Simon, že vyrazil. Práv, to je ono. Bum. A jo. Potřebuje uhrát balony. Ano, Milan má balon pod kontrolou. Je tam Levan. Zavánělo to situaci na penaltu. Uvidíme, co bude zpomaleně. Ano, je tam. Ty vole, promiň. To mi ujelo, ale Mirku, teď měl mířit tou hlavou víc. Ale myslím... Ne. Objektivně řečeno ne, tam ho rozhodil pohybem. Hele, v koordinaci Brabec. Nikos do něj strčil. To faul nebyl. A na druhé straně si myslím, že to byl faul, Radka Voltra, který odstrčil. Ale to přede mnou to neříkej, nezlob se. Buďme objektivní, myslím si, že, ale samozřejmě, máš pravdu, rozhodčí, kdyby tohle pískal na druhé straně. Co to řvou? Kuka ven. Chtělo by to Frantu Veselýho na pravý křídlo. Samozřejmě faul. Jiráčku, kde je tvoje německá disciplína? A další kveuke, hele. Taky to nechápu, to je Mišák Miky, ne? Taky ale ta souvislost... Jo, to je jen počkej zajíci. Ten vlk, ano, máš, je to tak. No, ale stejně mi smysl uniká. No tak, ale naši vlajkonoši jsou chytřejší než já. Je to jen počkej zajíci, třeba se zajíci budou počítat pohonu, jako to bývá. A budou se počítat pro slavistické barvy. Víš, co je strašný? Já znám Spartany jak svý boty. Když vyrovnají, oni dají i druhej. Mirku, to je ta hrůza. Nerozčiluj se, Diego. Dostaneš žlutou. Ano, dej mu červenou. Vyhoď ho. Vyhoď ho, rasistu. Červenou bych mu dal. Takovou, jako má dres. Hele, on ho škrtil, Škodu. Přitom to bylo jasné naskočení na soupeře ze zadu. Faul, který se jasně píská. A když ještě Kosta dokáže být takhle agresivní vůči soupeři. No a přišel na hřiště Konaté místo Jiráčka. S úmyslem posílit ofenzivu, protože on umí ofenzivní výpady, je velice dobře technicky a rychlostně vybaven, ale to vlastně naši hráči ví všechno o soupeři. Tak, to je ono. Křídlo. Hele, bum, no vidíš ty. Konaté. Ano, únik Jablonského po levé straně, Škoda, a ještě Volter. To byla šance velká. Není to smůla. Vždycky si nějaký trouba stoupne do střely. Co zas máš kartu? A kompenzujeme.
kompenzujeme. Tak tohle bylo po vyhraném souboji, kdy Tomáš Jablonský pronik až k lajně. A ten hned dělá nemocnýho. Dal to pod sebe na velké vápno. Dostal teplotu. Bohužel Walter to měl na svoji péčkovou nohu. To nebylo vůbec na žlutou. Vůbec ne. Ale Honza Mikula bojuje jako lev, jak ho známe. Samozřejmě je to jeho styl hry. Co si to dovoluješ? Oddal Škodovi kartu. Milan Škoda dostal za tohle zatažení. No tak ho podržel za trenýrky, to je toho. Ale on sám Milan ví, že za zatržení, teď to řekl samozřejmě, zatržení za dres je otaxováno žlutou kartou. Trošku hloupý faul, ale v dané chvíli by došlo k přečíslení, takže jsou některé fauly i taktický. Takže přejdeme to a... Já bych mu to odpustil, no tak hokej za trenýrky, to je to. Samozřejmě. Bacha na tohodle holohlavce, kluci. Ať si ty žlutý kopačky strčí někam. Levan hraje vynikající zápas, znovu si dostal k odraženému balonu. Ale tam to volalo teď po ulici na levou ruku Kosty, protože tam nebyl připraven. Myslím si, že trenér Uhry zvolil velmi dobrou taktiku a že i hráči ji naplňují. Já myslím, že v té Slavii sloustnul, nezdá se ti? Je to možné. Zřejmě čínský majitel jim dává kvalitní jídlo. No, čínské jídlo je naopak. Udržet takzvanou tajli. No a když si dá 3krát kuk pao a ještě si přidá. Ale je to se zeleninou všechno. To je pravda. Není to vepřokrydlo zelo. Hele, jak sedějí, jak se křenějí. Měla si zůstat doma, holka. Je to ten zlostný Matějovský? Má úplně vykulený oči samozřejmě. No, protože je v šoku. Tak jak prostě nervní, no, na něm je to hodně vidět. Přitom je to tvůrce hry, který má dát řád jejich hře. Kdo ví, jestli si něco nešlehnul. Mají testy, dělají jim testy. Testy jim dělali, ale teď se zase zmrhal, dostal výborně k balonu. Nebyl to offside! Levan, tohle nemohl být offside. Jasně, že to nebylo offside. Tak to si počkáme. Pomezní, ty jsi asistent rozhodčího, jsi obyčejný pomezní. Samozřejmě, to nemohl být offside, to bylo z prvního pohledu opět zřejmý. To už je druhý offside, který byl písknut. Jak se stydějí za to, že jsou pomezní? Jak si nechají říkat asistent rozhodčího? Je to normální pomezní, ještě livárnu mává. Přitom bohužel je to ovlivnění zápasu. Celý národ to viděl, ano. Mohl z toho být třeba gól. Zavádělo offsidem u Krejčího. Ale dobrý. Výborně Levan Kenia vytahuje balón, nabíhá mu zleva. Jarda zmrhal. Nedostal balón, dostal Milan Černý. Jarda zmrhal. Pokus o obcházení Brabce. Opět dobrá akce. Ale chyběla taková nadstavba. Tam je třeba ještě to dohrát. Ten Brabec není to syn starého Brabce, co hrával za Slavii, za Spartu? Přesně ti to, Franto, neřeknu, ale shodou okolností, když byl tento souboj, tak to byli spoluhráči z bývalý 21, teď co na jaře hráli šampionát, tak hráli proti sobě hráči základní sestavy. Brabec zmrhal. Zajímavost. Tak a zdržovat. Zpomalte, kluci. Matějovský. No, ano. A pokud se to bude hrát na půlce soupeře, jenom dobře.
ale pro klid do koncovky zbývá 10 minut do konce utkání plus nějaká doba nastavení. V těchto chvílích bychom potřebovali dát uklidňující gól. Spartani takhle nevyrovnáte. No, to jsou věci, které by na našich stadionech neměly být. Samozřejmě pozbuzovat srdcem, s nápaditostí, fair. Ale tohle spartančí fandové nezvládli. Ale měli by se mít převahu ve vzduchu. Do vápna, do vápna! Zase ten Kujelke Za Mikola vyskočil nejvíc. vynikající centr Jablonskýho. Bohužel při centru do vápna přerušeno pro výtržnictví Spartanů. Víš, já si myslím, že to házel, že se tam zahlíd Kohákova bráchu. No, tak Tam je Kohákova rodina, i starý Snígl tam je. A hážou ty dělobuchy, že myslí, že tak zachrání zápas. tak se ho zeptáme po zápase. Koháku, slyšíš mě? No, ale tohle už hraničí prostě s věcma, který vůbec nepatří na stadion. No na stadion to patří, ale na spartanský. Na slavistický No. to nemá co dělat. No, na slavistické, veme si, že Eden je nádherný stadion. To je pomezní tohle, ne? To je hlavní rozhodčí. Tohle je hlavní rozhodčí? Ne. Ne, to je, Berbr, je to Berbr. to je rozhodčí Jílek, není hlavní. Řekni to spartanským fanouškům. Kokonace. Hlavní je Zelinka, ale to je pomocný rozhodčí Já Jílek. bych ukončil zápas. Za tohoto stavu. Samozřejmě, bylo by to řešení, byla by potrestaná Sparta, ale oni mají určitý reglementy, podle kterých se musí řídit. Ale na druhou stranu, Franto, koho to nejvíc potrestá na tom hřišti tyhle výtržnosti, když vedeme 1-0? No, ale poškodí nám trávník. Poškodí nám trávník, Tak nádherně vysetej trávník. Samozřejmě, ale samozřejmě spartanským fanouškům nepomůžou. Nebo spartanským hráčům, fanoušci nepomůžou. Tady vidíme gol z Brhala, který to trefil báječně. Ten zlatý míček, jak se kulí, jak ten koblížek. Jak je to krásný pohled. Nehraj si. A Martin Berkovec vlastně dneska nemusel ani použít nějaký excelentní zákroky k tomu, aby No ochránil počkej, ještě bránu. není konec. Hele. Milan Škoda v útoku. Ano, dává doprava. Škoda, že nezakončil sám. Walker Hele. tam byl v náběhu, škoda, že Milan nezakončil. To není roh. Tam se to ještě ve finální fázi odrazilo od Wolterova těla. A Radek to ví moc dobře. To jsou nervy. Proti ním. Bacha na tohodle. Pozor na to, tam je Konaté zprava. Dobře, tak. Ale Jablonský chytil jeho pohyb, což bylo pro tuhle situaci nejdůležitější. Nenechat ho volného v prostoru. A samozřejmě Sparta dá do závěru všechno, s tím je třeba počítat. Pryč s tím a práz do botiče. Výborně Leván, uhrál A balón do jedem. hladky. Milan Černý vyváží balón, teď je čas pro kontratak.
Ano, je balón ono! pro Ježiš, to je... Tak to byl Jarda Zvrhal opět náběhu, na to si počkám. A nebyl to offside? Offside písknutej. Byl offside písknutej. Kluci proti ním, ne, nenechte je. Teď je třeba tyto situace přežít. Kluci, hoši, do toho, hoši, do toho. A kluci na hřišti taky cítí podporu fandů. Samozřejmě bojují jako lvy, ale nesmí udělat chybu v defenzivě. Pořád být ostražitý, koncentrovaní. A pomalu. Ne, ano, nechte tam ten míč, kluci. Tam se čím dál víc bude tlačit Brabec do koncovky. Ano, tady znova nebylo offside. Ano. Třetí je situace. To Spartan, vidíš ho dětka? Tam byla pomezního. Ty šmejde. Ideální situace, kdy Levan nádherně. Hele, to už je třetí offside. Třetí situace, kdyby hráč šel sám na gola. Ano. Tak takhle ovlivňují zápasy, to je ono. A to si člověk říká, že to není samo sebou. To ví, že ne, hele. Nádherná přidávka Levana, ale... Škoda, že neprošla. Tam zakročil Frýdek. Pozor na Krejčího. Martin Latka kopíruje jeho pohyb, pozor, výborně Simon, ale vynikající zákrok. Tam eliminoval náběh Fataje. Teď to chce podržet balón, nestratit zbytečně. A Milan Černý taky to ví, že potřebuje být silný, aby jsme byli silní teď na míči. Sklidnili hru. Jarda Zvrhal se pouští do situace. Velice dobře. To nemůže být desítka, když je to slávista. Ještě mu dáš žlutou. A jak mu tliskají, vidíš? Ona si upad, vítr ho srazil. Hele, vidíš to? Jarda ve snaze si předkopnout míč. No, vůbec se ho nedotkl, ale na druhou stranu musí být objektivní. Ale nebuď, přede mnou, ne, už konec Jarda objektivitou. Posunul a zkusil to do pádu. Ale to mě ani tak nemrzí, jako ty tři situace offsideový předtím. Ano. A řešit se to nebude. Pokud si na něj nepočkají naši vlajkonoši. Fataj si to urazil sám, nešikovností. Hele, jak je říčnej ten Černoch, vidíš? Kamaráde, na slavistický vál, to ti do Zimbabwe to funguje. A co říkáš tomu času? 88. minuta, Franto, 1-0. Na Spartu ještě dlouhá doba. Hele, naši vlajkonoši. Hoši! Krásní lidi. Důležitý vůbec, že vyhráváme souboje v tomto utkání. Ty souboje dají ráz celému utkání, protože... Uvidí, že nastaví 5 minut a 3 trestňáky proti nám zapíská. Jako celých posledních 15 let. Připravuje se střídání a tady je zrovna Michal Friedrich, který přišel do Slávie z Baníku. Pomalu, nespěchej Friedrich. A teď hráč, který si zaslouží absolutní aplaus. Ti. Já bych řekl, že to byl nejlepší hráč utkání. Ano. Levan Keňa. Zápas se mu povedl, byl on v těch situacích. Posilujeme obranu, je to tak? Posilujeme obranu, ano. To je Friedrich, nová posila. Michal Friedrich. Friedrichu, vítám tě ve Slávii, v nejlepším mužstvu na světě, mimo Anglii. Nebudeš litovat, Friedrichu. Pozor na tuhle situaci. Zase výborně Simon. Hele, jen se rozčiluj, hočičku. Ano, jen val ty svoje očička. Ne. A zrovna si myslím, že Spartani si na sudího Zelinku vůbec nemusí stěžovat. Ne. A na toho pomezního
Kolik nastavuje? 18 minut? Viděl jsem dobře? 4 minuty nastavení. Bylo tam nějaké ošetřování, může On bude ještě trestňák, uvidíš. Bude trestňák, jinak by šel na koberec. Pomezní bude pochválený. Ano. Ano, vydržet. Teď v těchto chvílích je třeba udržet míč na půli soupeře. Tak, aby se hra rozkouskovala. 4 minuty jsou dlouhý. Zbytečně nestratit A my míč. neumíme hrát poslední minuty. Určitě budou následovat nákupy Spartanů na naší polovinu k 16. A proto tam přišel také Michal Friedrich. Všechno musí lítat zpátky, všechno. Friedrichu, ukaž si, jaká jsi posila. A jak ti sluší ten dres slavistický. Hele. Proti ním. Tak a pomalu pro míček, pomalu. Kluci blondětý, ten jeden je pravej blonďák a Spartan, viděl jsi, se odbarvuje henou nebo čím. No. Ale přitom Honza Mikula, když jsme viděli Mikulu, viděli jsme Krejčího, tak 100% úspěšnost Honzy Mikuly v soubojích. To jako dneska platilo a Krejčí si na něj vůbec nekopl. Už se nebudete Slávii posmívat jako loni. Teď se ukázal vlastně Michal Friedrich, vyhrál lavičkový souboj. Zařadil se na pravý okraj zálohy. A pryč, ano, to je ono, to je faul. Se divím, ten pomezní teď se musel přemáhat, aby to mávnul. Byly tam ruce, když jsou ruce na zádech soupeře, což ten Holek udělal, tak se samozřejmě píská. Hele, další posila. Jirka Bílek se připravuje do hry na poslední minuty. Jirka Bílek je taky obětový fotbalista, velice zkušený, prošel Bundesligou, 5 let hrát v Kaiserslauternu. Hráč, který má týmu rozhodně co dát i z pozice lavičky, z pozice rady hráčů. Žádnej spěch, ale jak běží. Ano, musíš. A pomalu, s rozmyslem, co řveš? Že to je, že v obráceně, že to bylo. Kdy přijde ten trestňák, pane rozhodčí? Tady je třeba uhrát tyto souboje, ty odražený Ne, míče. špatný. Tyhle balony třeba uhrát! To je ono, ty leváku! To byla nepříjemná situace, kde se nedohodli naši stopeři s brankářem. Brabec tam vlítnul úplně sám. A to ten Brabec je dobrý ten druhý byl hrozný. Bohužel, prakticky jediná chyba obrany. A Brabec promáhnul. Teď jsme měli kliku teda. Brabec, ano. Ještě, že to ty kluci spartanský neumějí. Ale když si to, Franto, vememe objektivně z celého utkání, bylo by to nezasloužený. Ještě minuta. Tam už 3 sekundy vlastně do konce nastavení. Pískej konec! A vememe si to, že celý zápas naši hráči byli jsme lepší, byli jsme chytřejší, rychlejší, důraznější. To je Slávie! A ti hráči... My jsme Slávie, vy nejste nic! My jsme Slávie, vy ještě vím, seno a vidle. A zaslouženě, jestli skutečně dojde k tomu... Hele, rozhodčí je blázen, hoďte na něj síť! Teď budeš ještě nastavovat? Rozhodčí ukázal, že bude nastavovat za tento čas, kdy dává žlutou kartu, což je v pořádku, ale při nákupu už by měl písknout. Nepískne. Ty dostaneš od Berbra, počkej.
konec. Tam byl zákrok na Simona Nellyho. Zákrok, který je hodnocen žlutou kartou. Brabec jako stoper šel do útoku, bohužel, ale Já už bych ho nechal. pro ně, pro Spartu. Je vyhráno, žlutou bratře, je ti odpuštěno. Jak dlouho chcete ještě hrát? Samozřejmě je dobře pro Slávy, že se to odehraje ten konec na polovině Až soupeře. bude míč ve vzduchu, měl by písknout, jestli je poctivej. Poslední nákop. Jsou to okamžiky, kdy sudí se dívá na hodinky a kdy Ale závěrečný nechce hvězd sebou, je ve nechce vzduchu. sebou. Ano, je Vítězství je konec! tady! Je konec! Je konec! Slávě Koháku! vyhrává 1-2. Koháku! Vyhrává Horste! zaslouženě a radost je zaslouženě na Slávě je věčná! Ahoj, hele! My se s vámi loučíme Loučíme! společně s Frantoučekem a slávisti. A na jaře je znova rozsekáme! Naschledanou. Naschle.